Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Berzy a už se to stalo před pár dnama, myslím, že 2 dny nazpátek. Dosáhli jsme milníku 150 odběratelů, což si myslím, že už docela dobrý. Je to docela dobrý. Každopádně říkal jsem si, že když už teda máme těch 150 odběrů a vy mi dáváte strašnou podporu jak ve hře, tak na YouTube komentáře, svý lajky, občas nějaký dislike, ale je jich strašně málo a to se mi strašně moc líbí a fakt jsem za to moc rád. Tak jsem si říkal, že bych pro vás udělal takový malý překvápko. Jak určitě víte, tak, nebo ty, co jste se koukali, padla mi velká eventovka. A my si ji dneska otevřeme, nicméně nejdřív si otevřeme tady ty truhličiny, co jsem nadropoval. A můžu vám říct, že dropovat to mi trvalo docela dlouho, protože jsme se o to prali s jedním klukem, takže jakoby tak 4 hodiny mi to trvalo nadropovat, protože prostě on samozřejmě on byl větší level a měl lepší věci, tak to mlátil rychleji než já, no a tak to ničemu nevadí. Rovnou se do toho vrhneme, nebudu toho mluvit, prostě uvidíme, co nám z toho pane Hlinsen zjeví na tu eventovku, jestli to bude monokl, ty vole, tak jsme za vodou. Každopádně, jdem na to, co vy na to. Tak jo, pro okno chatu je vyplý. Jo, tak jdeme. Tak to je pěkně na hovno. To je průdělek jak debil. O božičku. A 150 začarek. No jo, co se dá dělat? Já jsem s tím nějak tak počítal, ale říkal jsem si, že ono se za ty 1-2 miliardy, celá 1,2 miliardy stejně prodáš za dlouho. Tak si to otevřeme, protože bude sranda, ne? No, 150 začarek, pak nějaký kraviny, youngy skoro žádný nepadly, asi nějaký dušáky, pár dušáků, nějaký pergameny, kamen, teda zuby orka, to už ani nepotřebuju. A jinak nic jako důležitýho, no. Takže tak. Ale já jsem na sebe pyšnej, že jsem to otevřel, protože jsem se toho fakt strašně bál. Ale asi mě to ani tolik netrápí, já si chytnu ještě jednu a to už prodám. Nebo ji otevřu znova, protože přece jenom monokl by mohl být výhodnej. Ne, runa, na runu kašlu, kolik je? No, ona stihla zmizet, ne, nestihla, 10, tak. Jo, necháme si to. No, takže tak, takže já vám chci strašně moc poděkovat, že mi děláte takovouhle obrovskou podporu. A tak no, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa tady od Čira. Pa, pa.